Takže zdravím všechny fotbalové nadšence dnes u zápasu Slovácka proti Kolínu. Máme tak plus minus hodinu a pár minut před zápasem a tady už mlha na stadionu. Občas se tady objevilo slunko, je tady hodně sekuritáků, protože fanoušci Kolína budou určitě chtít si odvést výhru a pokud budou nespokojení, ještě možná trošku podopilí, tak to nebude úplně ideální. Cca hodinu před zápasem už jsme tak nějak věděli, jak to bude celkově probíhat, když jsme viděli tady pár fanoušků německého týmu FC Kolín, kteří už si atmosféru užívali a snažili se řvát co nejvíc. Hráči Slovácka už se šli rozcvičovat jako první. Taktéž po chvíli se šli rozcvičovat i hráči Kolína. Vzadu už můžete slyšet i fanoušky, kteří byli natěšeni na zápas. Je neuvěřitelné, jak moc fanoušci Kolína jejich týmu fandí a obdivují v každé chvíli, v jakékoliv. S číslem 20, numer 20, Marvin Schwebe. Číslo 3 bude mít. Vidět numer 3, Christian Pedersen. Číslo 4, vidět numer 4, Timo Hübers. Číslo 6, vidět numer 6, Erik Martin. Číslo 1, bude hrát 3. Číslo 3. Vítám numer 3, Michal Hrvec. Vítám numer 6, číslo 6, Stanislav Hoffmann. Vítám numer 10, číslo 10, Michal Hrvec. Vítám numer 11, číslo 11, Milan Petržela. Vítám numer 14, číslo 14, Merchos Noský. Vítám numer 17, číslo 17, Ondřej Mialy. Vítám numer 19, číslo 19, Jan Kalabíška. Vítám numer 20, číslo 20, Marek Havlík. Vítám numer 27, číslo 27, Michal Havlík. Vítám numer 28 a číslo 28, Vlastimil Haníček. Vítám se zpět. Yeah.
Tady přišel velice sporný moment, který za mě má být penaltou. Takže děkuju vám moc, že jste video shlédli, určitě se můžete mrknout i na další zápasy ze Slovácka, mějte se hezky a děkuju vám i spolu tady s fanouškama.